Vážení diváci, vítám vás u sledování dalšího dílu pořadu Metrobus Express. A protože mě zanedlouho čeká noční směna, tak asi půjdeme rovnou na ty zprávy. Dopravní podnik spustil plný provoz na trolejbusové lince 58. Avšak z důvodu nedostatku provozoschopných trolejbusů zde musí stále vypomáhat naftové autobusy. K nahrazení autobusové linky 140 trolejbusovou 58 došlo 1. února 2024. Provozuschopných vozů je však nedostatek a i ty, které na lince skutečně potkáme, provází různé technické závady. Zcela běžnou součástí nové linky tak zůstávají autobusy. V prvních dnech se zde objevily i dvoukloubové trolejbusy Škoda Solaris, které zde navíc najížděly další zkušební kilometry v kratší variantě linky. Doufejme, že problémy nových trolejbusů se podaří rychle vyřešit a Praha tak bude moct být pyšná na svoji první novodobou trolejbusovou linku. Jednotka Sirius od čínského výrobce CRRC byla do zkušebního provozu s cestujícími. A jedními z cestujících byli i naši reportéři Aslanex a Anlex. V první řadě je nutné říct, že člověk, když do Siria vstoupí, tak má pocit fakt jako, že nastupuje aspoň do nějakého moderního vlaku, určeného spíš tak jako na ty osobní vlaky. Nicméně po tom sezení je docela takový tvrdý a lidi, když jdou chodbičkou, tak podlaha je dost dutá a docela dost to duní. Mně se třeba sedí dobře, tady ty sedačky jsou hezky měkký, přijde mi zajímavý, že ten interiér má nezvyklý barvy. Je čistý, ale jak dlouho tohle vydrží? A jestli tohle chceme vydat na českých kolejích častěji, za to bych se nepral. RegioJet bude tuto jednotku během následujících několika měsíců vyprovovat každý den na dva páry rychlíku R23 z Ústí nad Labem do Kolína. Celkem pravidelně se dalo na internetu narazit na nespokojené cestující, kteří si stěžují na dlouhou ochrannou dobu, než začne platit jízdenka v aplikaci Pitlítačka. To se ale bude měnit. Ne, že by se ochranná lhůta zrušila úplně, ale doba čekání, než se aktivuje jízdenka, se zkrátí na 1 minutu. Toto opatření aplikace má, aby si cestující nemohli aktivovat jízdenku až v momentě, kdy potkají revizora. Než ale tuto změnu Praha a Středočeský kraj schválí, byla přidána do aplikace alespoň informace o časovém prodlevu aktivace jízdenky. Již za 14 dní se společně setkáme v divadle Kámen při promítání premiéry našeho roadtripu Le Tour de Mosty 2. Přihlašovací formulář a podrobnosti o akci, která se koná 22. února od 17 hodin a 30 minut, naleznete v popisku. Budeme se na vás těšit. Instovka je jízdenka, která existuje již roky. Stojí 22 000 korun a platí rok ve všech spojích českých drah. Je ale vázaná na konkrétní osobu. Nově dráhy nabízí i instovku o 8 000 dražší, tedy za 29 000, kterou budou moci sdílet až 4 cestující, nikoli však současně. Novinka je i u InBusiness. Ta sice již dříve byla sdílená, ale nově stačí virtuální inkarta v mobilní aplikaci, takže není třeba jí mít sebou fyzicky. Už je to nějaký pátek, co jsme vás informovali o možných trolejbusech do Brandýsa nad Labem. Teď ale obci v kraji došly k dohodě ohledně trasy kolejové trati. Zda by šlo o běžnou železnici nebo příměstskou tramvaj je zatím ve hvězdách. Každopádně by měla ale vést přes obce Podolanka a přes Letice. Po několika týdnech od uzavření Libeňského mostu dochází opět k přetrasování linek přes něj. Od 17. února linky 1 a 27 budou ukončeny v zastávce Libeňský most, kde dojde k obratu za pomoci kolejové spojky Californian. Linka 14 pojede na Lehovec, linky 7 a 19 se vzájemně prohodí a autobus X1 pojede z Palmovky pouze na Libeňský most a zpět. Kromě nich pokračuje vlaková výluka mezi Mladou Boleslaví a Mnichovým Hradištěm, doplněná o omezení provozu mezi Berounem a Karlštejnem, kdy v pracovní dny dochází ke zkrácení osobních vlaků pouze do Karlštejna a obsluha Srbska je zajištěna rychlíky R16. U autobusu pak opět dochází k jednosměrné uzávěře Hartigovy ulice a přetrasování linek v oblasti Pankráce v souvislosti s prodloužením tramvaje blíže k metru. Toť z tohoto expresu vše. Já teďka rychle utíkám koupit nějaké nůžky, aby se mě prostředky na to tenhle ten expres rychle sestřihal. No a vy můžete pokračovat třeba na náš Instagram, kde náš můžete sledovat. Mějte se krásně a čus bus metrobus.